den všem. Rád bych vás také přivítal na společné tiskové konferenci jídelních lůžkových vozů a Českých drah. Jak všichni víte, jídelní a lůžkové vozy poskytují servis cateringový ve vlacích Českých drah na palubách našich vlaků v zásadě dlouhodobě. Jako první vám představím dýňovou polívku. Je to klasický dýňový krém, který je lehce jenom zjemněnej smetanou. A myslím, že to do ty zimní nabídky patří a je to, jak oblíbený bych řekl, dneska už jich čeká samozřejmě. Pak je tady další hlavní jídlo, což je hovězí loupaná ples šťavnatá. Tam se využívá ta část z ty hovězí plece, jestli to znáte, jak se to otrhne z ty plece, tak ten prostřední váleček, který to není suchý maso, je to krásně šťavnatý maso. Tomu je krupicovo-špenátový nákyp, který je, myslím, že dokonce i bych tam řekl, máme ten špenát české listové, takže to bych řekl taky, že obhájíme jako zdravou výživu, ne, já myslím trošku. A pomalinko budeme přecházet na salát, který je těstovinový, ale je to tam vyvážený samozřejmě veškerou zeleninou, a jak to vidíte i na fotografiích. Potom toast, který tam nesmí chybět. Favoritem style nabídky je hovězí loupaná ples na houbách s krupicovým nákypem a se špenátem. A zaprvé to maso je šťavnatý, úžasný, že ta loupaná ples je vynikající. Houbová omáčka přírodně udělaná, taky špičkový, příloha velmi dobře zvolená. Je to zároveň vyhovuje všem těm klientům, kterýma zeměma to proježdí, protože je to takový jídlo, který v této zemi se celkem dělá. Rokáž, jak to zpracoval, a ten design a všechno se mi hrozně líbí. Samozřejmě nejme jenom chutí, ale taky oči. Tak jednoznačně favoritem u mě je husa, protože to je produkt, který jsme si dlouho hráli, než jsme přišli na to, jak připravit husí maso, tak aby nám vydrželo nejenom výrobu, ale i logistiku, aby nám na vozy zákazníků chutnalo i po několika dnech. Tomu samozřejmě zelí z růžičkových kapusty, který se snažíme připravovat tou nejšetrnější způsobem kvůli zachování barvy nutričních hodnot tohoto samotného produktu a samozřejmě špecle. Tak při dnešní prezentaci jsem ochutnal naprosto vynikající loupanou ples, která mě velmi chutnala, ale úplně mě ohromila teda vynikající dýňový krém, polévka. Byla úžasná a vychucená a prostě špička, takže jsem velice spokojený. Tak já musím strašně pochválit dýňovou polévku, která teda byla opravdu taky taková zeleninová, strašně jako dobře ochucená, mrkr si říká, že tam přivládala, že jo. No a pak taky přesně ta plec a ten rodí byl výborný.